Dámy a pánové, v dnešním videu vám budu muset sdělit jednu nepříjemnou novinku a věc, která mě strašně mrzí. Ta věc je taková, že Diamond mi před 2 dny sdělil jednu fakt smutnou zprávu. A jestli vás zajímá jakou, dokoukejte se na dnešní video až úplně do konce. Dejte like s odběrem a jdeme na to. Ahoj Diamonde, co tady chceš takhle v noční hodinu? Ahoj Becky, doufám, že jsem tě teďka tady moc takhle nepřepad. Chtěl jsem ti říct takovou věc, a to, že odcházím ze serveru. Odcházím odsud z této krajiny a není to nic osobního, není to nic, neodcházím ve zlém nebo z nějakého jako specifického důvodu. Zkrátka jednoduše, jestli se můžu posadit ještě, děkuji. Zkrátka a jednoduše, myslím si, že jsem už tady na tomhle serveru udělal všechno, co jsem chtěl. Že jsem přispěl, jak jsem mohl. A doufám, že server bude skvětat i beze mě. No a jakoby, že odejdeš, že už tady nikdy nebudeš hrát? Ano, Becky. Myslím si, že bych se mohl sem jako čas od času přijít podívat na vás, jak se vám tady daří, jak server skvětá. Samozřejmě budu sledovat i všechny videa. Like a odběr mám, takže těším se na to, jak server bude skvětat i ve země. Ale myslím si, že už není potřeba má ruka k dílu. Že no. To zvládáte všechno sami. A tím chceš jako... No, to ne? Becky, prosím, nebuď z toho smutnej, prosím ne. Já jsem... Ty jsi byl mojí největší parťák od začátku, však jsme spolu postavili mlýn, všechno, všechny vzpomínky. Odboj proti Hestringovi si se mnou vedl. Teďka jsi zástupce rady. A chceš odejít? Já vím, kamaráde, je to fakt těžký. Je to hrozně těžký i pro mě a je mi to strašně líto. Ale je mě potřeba někde jinde. Tak jo, Diamonde. I když to říkám smutně, přijímám tu tvoji věc a přeju ti všechno nejlepší. Moc krát ti děkuju. Doufám, že se vám bude tady dařit taky. Okay. Každopádně, chtěl jsem se tě ještě zeptat na takovou... Takovou možná maličkost. Pro mě by to byla neskutečná čest, kdyby si mě mohl doprovodit za Hestringem. Chtěl bych se za ním podívat, navštívit ho na ostrově, protože si myslím, že tam je jako celkem sám a rád bych se taky rozloučil i s ním. Dlouho jsem se s ním neviděl. A tak. Tak jo, já si myslím, že je to dobrý nápad, Diamonde, ale když už říkáš tady tu novinu, myslíš, že bys mohl jít na chvíli za mnou, já bych ji chtěl něco ukázat. Jo, určitě. Jo. Hele, Besky. Tady je Besky. Nazdar, Besky. Hele, půjdem sem, pojď za mnou, Diamonde. Chtěl jsem ti říct, že ty nemáš vlastně žádný svůj majetek, nebo tak. Mám u sebe nějaký diabloky, zlatý bloky, jako pár diamantů, ale to je asi tak všechno, co jako sebou mám, cestuju na lehko, jak se Aha, říká. Tak to ti nechám teda, ať máš hezký odchod. Hele, ale ještě předtím, než půjdeš k tomu Hestringovi, mě tak napadlo, že nechtěl by ses podívat aspoň na ten náš mlýn, který jsme spolu budovali, to naše městečko starý odbouchlý, ať zaspomínáme. Určitě, z nostalgie bych se tam moc rád podíval. Tak můžem na to, já si myslím, že je to i po cestě k Hestringovi. Jdeme na to. Tak jdem, Diamonde, teda se podívat na ten mlýn. Jinak vidíš tady ten hrad, který jsme spolu dobili? To je nostalgie. Ach jo. No nemusela by být. Budu to vzpomínat dobrým. Tak jo, máš nějakou loďku, Diamonde, ať se vrhneme naší původní cestou k nám do bývalého domu? Loďku nemám, ale vycraftím. Jo, vycraftím. Ne, zmizel crafting table prostě. Jak ti mohl zmiznout crafting table? Ne. Už ho vidím, dobrý, on se jenom nějak asi bugnul. Ty jo, tady tou cestou jsem mega dlouho nejel a ty Krucinál. Taky koukám podle toho, jak jezdíš. Hele, ale jdem na to místo teda, na který jsem se chtěl s tou podívat, který jsme spolu vystavili a ty to všechno... opustíš, přidej se ke mně. Docela, jo aha, to je asi ještě z války. No to je jedno. Jo, to si pamatuju, že už tady bylo ještě snad tyjo... No od té chvíle, co nám vlastně tady to jako rozbořili, ale já fakt nerozumím tomu, jak tady může být tak obrovská díra, já to nechápu doteď. Já to taky nechápu. Hele. Diamonde? Mhm. No.
To jsem z toho úplně smutný. Jo, Becky, to ti moc věřím. Ne! Ty jsi zakop. Zakop jsem. Hele, já se vezmu elitry. Dolítnu tady na druhou stranu, zatím to obejdi. No, ten enchanting table tady od začátku, to je možná jediná věc, která tady zůstala pod tom se zortíkovým hradem, který nás taky v podstatě tak potichu opustil, nebo já nevím, co s ním je. Jo, ten hrad jako pokročil hodně, koukám. No to je jedno. Jinak koukám, ještě tady zbyla jako věžička, zbyla tady střecha od stodoly. A to je možná tak jediný, a možná trošku jako pole. Hele, já mám poslední nápad, koukej, takovou, já ti ukážu takovou poslední cestičku, kterou jsme nikdy nevyužívali, ale kterou jsem taky dělal. Ok. A můžem s ní jako společně se podívat nahoru. A mít výhled na to všechno, co jsme tady postavili. Tato cesta je tady postavená asi už od začátku a nikdo nikdy nevyužil. A tady jsme takhle z toho hradu a koukej na to všechno, Diamonde. Jo, ta farma je fakt větší, než si pamatuju normálně, takhle ze zhora to vypadá fakt bubří. Taky i válka, tažení, všechno. A ty. No, nebudu, škoda slov. No nic, Diamonde. Mně nezbývá nic jiného, jak tě doprovodit. Prohodit s tebou pár slov. A to je asi všechno, no. Asi tak. Podíváme se teďka teda za tím Hestrengem. Doufám, že se tam má na ostrově aspoň pěkně. A že tam třeba nezemřel, nebo nevyhládl mu tam. Nevím, aspoň mu teda něco přinesu. Tak jo, Diamonde, tak jdem za Hestrengem. Diamonde, tak jdem teda ještě se projít, jdem k tomu Hestrengovi, to máš ještě jídlo na cestu? Hele, hodilo by se, určitě by se hodilo. Tady máš děkuji trošku mrkví a... Oh, kámo! No. Co pak to vidí oko mé? No, oko tvé vidí to, čeho jsi byl součástí a co opustíš to, Diamonde? Tady je náš tohle první barák nového města. Tohle byla asi ta největší stavba, kterou jsem byl kdy součástí, jako celkově v životě. Já si nepamatuju, že bych stavil takhle masivní prostě barák, to je úplně neskutečný, co jsme vytvořili. Je mi fakt z toho smutno. Hele, každopádně, nechám to bejt, je to tvé rozhodnutí. Já si furt opakuju, mě to strašně mrzí, ale... Taky mě to mrzí, Becky. Nedá se svítit, Diamonde, nedá se svítit. Jdeme dál ke Strangovi. Ty jo, Diamonde. Vychází slunce a dokonce jsme už i na hranicích moře, který vede k Hestrengovi, takže jdem se tam asi podívat, jak už si říkal, ne? Jo, už jsme fakt jenom kousek, takže vyplujeme loďkou a doufám, že tam teda Hestreng bude jako někde ve svým baráku, že nebude mít nic rozpracovaného, aby ho nevyrušil od práce zbytečně. Opravdu je mi to fakt líto. Nemám proto žádnou omluvu. Jedem, Diamonda, jedem za Hestrengem. A každopádně, za chvíli se naše cesty rozloučí a už se navždy nepotkají, nebo nikdy. Je to, tyjo, docela silný moment tohleto. Tak jo, Diamonde, hele. Hestrengův ostrov je odsud asi 200 bloků. Já ti děkuju za všechno, co jsi pro mě udělal. Co jsi udělal pro náš server. Tvoji hodnost nějak vyřešíme s klukama, ji asi předám někomu jinému, bude o to nějaký řízení soudní na pondělní poradě. No a každopádně budu si muset najít novýho parťáka. Děkuji tě za vše, Becky. Věřím, že novýho parťáka najdeš velice brzy, protože s tebou se kamarádi ty opravdu potěšení. Přeju, aby server zkvétal a hodně štěstí ve vládě. Děkuji moc, Diamonde, a já ti taky přeji hodně štěstí v životě, i když bych byl radši, kdybys byl tady. Měj se hezky. Ahoj, s Bohem. Ahoj a brzy naschle. Věřím, že se ještě setkáme. A touto smutnou zprávou musím ukončit dnešní video. Napište mi dolů do komentářů, co si o tom myslíte, ale to je vážně vše. Těším se na vás u příštího videa, mějte se krásně a ahoj.